píčo, on mi ho fakt dal. Dal ti ho? Ty píčo, tak to... Ty jako, kde jsi stěžil, matro, ty kokota? O, ještě tam nedakou. Dobrý, mám 5 FPS, no. Ty píčo, co mi dával za bomby, kurva? Ha! Hráko? Ano. A ten tady prostě utíká. Pusí. Já jsem tady říkal jakoby, že myslím, že teďka tady viděl ducha, jo, ale prostě... To nebyl duch, to byl jenom pusí. Nechci být trochu na krk. Já nikdy, bro. Dobrý, kámo, může jít v... No, bro, bude utíkat prostě, kámo. No to je skoro není veřejný. No až ty pičo, už mu došlo, že jsem si ho všiml. Píčo, prostě mi vyběhne kamarkem, kokot. Jo, oh, ne. A, Frogo? Čau, kuto. Frogo, co jsi tam napsal? Ok, tak tohle si do... Myslel jsi Mickey Man? Dobře. Tohle půjde do blesku, brácho. Jdem na tu paparazzi. Píčo, on má zase nula ping. On má čašku, ale. Vidíš? The fuck out. Uj, ty po pičáku pojebane. To je balo, ne? Ty píčo, co to je za zóny? Dobrý, no tak ty píčo, tady tenhle zasranej kokotskin hraje. Bude zábavnej fight, no. Prostý pojď napíše ahoj a dá za to dvě kapy. Nechápu, že jsi jako to zdravil. Kamo ten barec jako hraje zase World Cupy. Vyhol mi ledy, kámo. Sábe jak svině. Ahoj, nedal by si mi hosta. Jasně, budeš mi tam mít. Čau, Marek, jsem. Kokot. Vojtax. Vojtax nás poprosí kokot. Ty pičo, on prostě kempí tam nahoře, kámo. Zajebalo, ne? No, vypadá to tak. A druhá je brachu. To má ťahal. Tak ti patří, kokota. Pičo, co jsi bral? Takže... Najebal jsem mu dobrý bomby, petelice na hlavu, vole. Kamu. Machin. Na děti, nouzi. Nevím, jestli tady je tajpek, každopádně si jak ho mrdám. Jdu po tamtom. Dobrý, není tady. Počkej, mě někdo snipil, nebo já jsem si snipil tu podlahu. Tataranka napsal. Čau, měl jsem nervy. Jako tam v arena. Tak jsem přišel za tebou, abych si uklidnil. Lul. Pak si to. Kamo, může přestat padat. Díky, hráko. Hodně. Ty vole, to stěhá.
Tak já tady mám tak 5 FPS, no, na tý hře. A budu lhát, bro. Nemáš, máš 100. No, dětku starý retro. To má vypadně ty kokota, co tady chce, že piče. To nebyla na sebe retro. Čau. Jen nějaký nedorozumění. Čau Pavelku, chtučináče. Proč bufrovi? A proč to hraju jak skrimy prostě, kámo, do piči! Brzně jsem jde pušovat, aby se tady zabejskoval, kurva, ti zamrdalo, ne? Proč prostě sem chodí do piči? A nemůžu začít fajtě, protože když začnu fajtě, jak mě dá third party, kámo. Kam ten jde? Ještě lidi jsou tak... Kam můžete něco dělat? Pičo mě nablití, ježiš. Dej, vehltame. Ten B? Můžeš se to, proč nebyla degustace? To jsem to úplně od tebe očekával. To má 1000 matra, kurva, přehrává kokoti. Aha, ne. Kde je kempí? Se těm lidem zajebalo, kámo, na hlavu do píče. Dobrý, tohle jako co? Ty pičo, kámo, ty arény jsou extra legit. Kámo, na mě nablití. Teď ti radí, skoč dolů. Haha, tady jsem moc veký player. A napřed, když mu půjdu dát veký, tak ten kokot, vole... Mě se profíce, ale. Veký, veký, mašina, mašina. Dobrý, čom to tady má z, pičo zahrad, chápete, ale? Jak mám tady jako veký? Kámo, potřebuji refresh už ty kokote, ale... Veký. Ty pičo, no, okej. Okay. Aha, jsem dostal za 20, že jsem dostal bombu. Okej, okay, zajebalo. GG's, kokote. Vidíme Šimona. Ano, v skutku. Ty jde to, co jsou pláky. Co to je? Jak je to vůbec potník, grizzly? Tady na jetýho vina, prosím. Pro mě, Šimone. Já jsem pusy, já ho jenom sprayu jak noob. Sorry. No scope. Píčo, nemám to nabito, ty vole, tady ten můj kanon. GG, bro. První najtej win v roku 2021. To by zajebalo, ne? Taky měl najtej bina, co si dal. Hned první hru, ty píčo, ale. Jaký god? Já YouTube, ahoj.